Uvidíme, zda využije Čermák pole position, je to velmi rychlý jezdec. Minulý hobby závod se mu příliš nevydařil, hodně si stěžoval na trsné praktiky svých soupeřů, ale máme ho zde zpět na trati, na pole position, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Tak pojďme na to. M1400. Další bruslí tam. Adam Vědrovský, kterého pochválme ještě jednou za ten krásný pokus o předjetí na střelnici zvenku. Bohužel technika byla proti a je tam nějaký problém, který odstavuje Adama Vědrovského. Ale jsme pouze v první rozjíždce, stále je o co hrát. Já doufám, že Adama Vědrovského uvidíme v další. Ale velice!
Heru byl aktérem a do jedné kolize, která rozvířila roli na sociální sítí. Mluví se tam o tom, že to byla prasárna, to bylo nakonec. Jsem i já osobně tomu řekl svůj názor, že místě Daniel Střihavka čtvrtý, Peták utržel za zády právě Svobodu. Tak to je divize N14. Teď nás čeká krátké kropení trati a před Liborem Sedláčkem nakropíme závodní. Thank you.
Bratislavský lesní zvuk. Hojda, teď Bartuška přiletěl zvenku. O, co to je? Bartuška v té špinavé stopě. To nemusí, jo, pan, no, dobře, Bartuška tam ustále ztrácí pozici. Bartuška by se měl trošku zamyslet a skoncentrovat své síly na finálovou jízdu. Thank you.
finále jízdě. Dva rány, ještě jedno kolo. Je to kolo pro Tomáše Čermáka, je to kolo pro Daniela Střelníka. Burda udržel De Castella. No a já mám na věži dámu, která je svůj první závod. Tým STK Auto Veselý, Kateřina Veselá. Ahoj Kateřino. Kateřina se mnou nechce komunikovat. Jak si užíváš dnešní den, svůj první závod? Thank you.
vítězí v tomto finále před Svobodou a třetí dojede v této nešlapané konkurenci Zdeněk Peták. Poklesk v této konkurenci Tomáš Čermák. Velká gratulace. Na druhé místě krásný výkon Jakub Svoboda a Zdeněk Peták na místě třetí. Tak to bylo velice, velice hezké finále. Doufám, že jste si ho užili společně s námi jazdci.